Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. 20. setkávání na Bartoloměji u Běšin byla uzavřena. V letošním roce se uskutečnil již 21. ročník. Připravený program byl i tentokrát tradiční. Změnou prošel den konání. Z nedělních termínů se akce přesunula už na sobotu. Poutní mše započala u kostela navštívení Panny Marie v obci Běšiny, kde se setkali poutníci. Jim požehnal vikář Hric a tito se pak vydali ke zbořeniště kostela. Naopak my, co jsme nešli pěšky, anebo nemohli jít pěšky, jsme se přesunuli ke kostelu svatého Bartoloměje vozy. Tak každopádně, někdo pěšky určitě jde, tak vás poprosím, když tak pojďme sem, uděláme takový blížší, ať vám požehnám na putování a jinak bych šel jako minulé roky s váma, ale dneska zdravotně ne. Hlavní část programu proběhla opět v prostoru bývalé osady Bartoloměj. Dovolte mi, aby vás přivítala na 21. setkání při řícenině farního kostela zasvěcenému svatému Bartoloměji. Po přivítání poutníků proběhla poutní mše, kterou celebroval monsignor Tomáš Holub, biskup plzeňský. Jsem rád, že poprvé mohu být tady na tomto nádherném místě, které je spojeno právě s apoštolem Bartolomějem, a tak teď ho prosme, aby on byl ten, kdo nás inspiruje, kdo nás vede po našich životních cestách. A my křesťané, když prosíme a děkujeme, tak začínáme znamením kříže. Tak začněme ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Pokoj Kristův, ať je s vámi se všemi. Poutní mše proběhla za hudebního doprovodu sboru Lámer Winkl Firgesang pod vedením sbormistra pana Evalda Pircla. Setkání na Bartoloměji není jen církevní událostí, vždy je připraven i kulturní program. Po poutní mši proběhlo vystoupení Běšinského pěveckého sboru a po něm už zarachotili na druhé straně Bartoloměje zbraně, protože jako každý rok zde vystoupila šem divadlo Klatónia, tentokrát se svým vystoupením Sousedé. Další, kdo podpořil konání poutní mše na Bartoloměji, bylo vystoupení hudebního uskupení Perlas Dandy Langusty a po něm vystoupila kapela Štreka All Country, která nás bude doprovázet možná až do pozdního večera. Počkej, ty budeš litovat, až poznáš svět. A pojďte vy s náma. Počkej, ty budeš litovat, až poznáš svět. Co se ti hezkého zdálo, uplyne jako to jaro, pak vzpomeneš. Možná si všichni divíte, že poutní mše proběhla už sobotu. Ale z organizačních důvodů jsme se rozhodli, že poutní mši přesuneme právě vždycky na sobotu. V letošním roce nám tomu dopomohlo i to, že právě dnes, 24. srpna, je svátek svatého Bartoloměje apoštola. A asi to nebude jen náhoda, že právě dnes je takový krásný den. A proto se těšíme na 22. setkání, které proběhne v příštím roce, a to v sobotu 23. srpna 2025. Pokud chcete vidět více z letošní akce na Bartoloměji, můžete se těšit na připravovaný film. Regionální televize Film Pro.
Přinášíme vám zajímavosti od Plzně, jihu po Šumavu. Všichni diváci FilmPro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olčo? No. Natáčí reportáž pro FilmPro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.